OK, takže zdarec, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme dalšího Tekitu. Ej, kdo to by to čekal, že? Pro začátek, jako obvykle, pokud se vám video líbí, nezapomeňte hodit like, můžete samozřejmě sdílet, můžete něco dát do komentářů a můžete zajít na moje sociální sítě. Jdeme na to. Dneska jsem si tady přichystal takovou úžasnou věc. Budeme se zabydlovat, protože už mám za sebou nějakých 45, nevím, možná 40 dílů Tekitu. Takže to nebudeme nějak ostýchat a prostě se pořádně zabydlíme. Mám tady ty dva stromy, které nejspíš pokácím, protože mám docela dost saplingů, mám 7 saplingů, což bych řekl, že už je dost, takže jo, takže prostě pokácím a nějak to nebudu řešit, protože jo, ty stromy nejsou zase tak vzácné, nicméně budou se hodit a 7 saplingů, já bych řekl, že to bude stačit. Hodně jsem přemýšlel nad tím, jestli se zabydlím teda jako na poušti, anebo v tom lesním biomě, nebo v tom, co tady ještě mám za biom? Jo, vlastně ten strašně hnusný biom, který nikdo nenávidí, teda spíš který všichni nenávidí. Tamhle ten sněžný biom. Kdo ho vymyslel? No nevadí. Rozhodl jsem se, že se zabydlím na poušti. Vysvětlím vám to asi, až se budu zabydlovat, takže teďko, chychychy, musíte si počkat. No to je jedno. Mám tady tři vlny, což znamená, že si udělám postel a vyspím se, protože nechci umřít, bylo by to trapné. Takže jo, vyspím se, zatím si hodím sem a půjdu trošku prozkoumávat tu poušť, možná najdeme nějaký temple, nebo byly vůbec v této verzi temply? Je to verze 1.2.5, byly v 1.2.5 temply? Nejsem si vůbec jistý, protože a já bych se měl najíst, ale to tady taky vůbec jako nějak není. No, dobře, to nebylo v plánu, ale ježiš, kolik jich tu je? Tak, jak nic jsem ho zabil. Tohodle. Hej, tam je další. Co to je tohle z toho? Země creeper do prdele. Nevadí, tam je další. Hej, tohle z toho vůbec není dobrý. Jak tady jsou další dva stromy, takže jo, nebudeme o ně mít nouzy, takže v pohodě. A jako nelíbí se mi bydlet tady jakoby na kraji, protože nechci být blízko toho sněžného biomu, protože reálně, co za kraj, já sněžný biom vedle pouště. Takže půjdeme nejspíš tamtím směrem, ale já se tady nechci moc zničit, jo, jako. Ale prostě jsem dobrý, takže je zabiju. Nebudu tady provokovat pavouky, to je úplně zbytečný. No, máme tady džungly. Džungle není zase tak strašná, jo. Dřevo se hodí vždycky. Nevím na co, ale hodí. Je tady nějaký trikapitátor v Tekitu? Jako vím, že tady Kverina, což je takovej. No, trikapitátor to není, ale může vám to vytěžit stromy. Nicméně. Nevím, jestli je tady nějaký trikapitátor tool. No, co by mě to zajímalo. Pokud víte, jestli je v Tekitu nějaký trikapitátor nebo prostě nějaká sekerka, která dokáže pokázat celý strom, tak mi to můžete napsat. Já si vůbec nevzpomínám, nebo nevybavuju si něco, co by tady mohlo být. Ale je to taky, takže už tady něco bude. Tamhle jsou planiny. To vůbec není špatný, planiny jsou taky celkem super. A tam je zase sněžný biom. Tak tam nejdeme. A já už bych fakt jako, počkat, planiny, to znamená jídlo. Teda, snad. Já furt nevidím jediný, hele bažiny. Tam taky může být něco zajímavého. Ale ne, moje. Spavně se prase nebo něco. Já nechci umřít na hlad. Nebo na hlad neumřu. Ale pak mě něco zabije. Dobře, to asi. Oh shit. Už umírám. Nevadí. Oh, stará textura. Prasete. Ne. Hej, to je svině, to prase. Já si pro tebe dojdu. Já si tě najdu. Zabiju celou tvoji rodinu a pak vás sežeru. Pojď sem. Kde seš? Mě hned spadnul jako jo, teďko už. Kde je? OK, to prase prostě zmizelo. OK, tak jdeme pro další. No, budeme mít půl srdíčka. Což není zrovna dobrý. Asi. Nedoporučuju vám to dělat. Ježiš, nula. Další dvě, nice. Jako nebudeme mít zrovna moc těch stejků, jo, jako, bo to nejsou stejky, ale to je fuk. Kráva. To se taky hodí. Omři, kravičko.
Nic proti zvířatům, ale mám hlad. No. Tak můžeme to pak přeměnit. Popravdě nevím, jestli si budu vůbec craftit lederbrnko. Je to takové plebské a... co tady máme dál? Tady to končí a začíná něco se... Ropa! Ropa! Pozor, to si vytvořím waypoint. A prasat, nice. OK, dneska se nám v tom díle docela daří, protože máme prasata, máme ropu a jo, jako, oh shit. Došlo mi. Došel mi krumpáč, teda meč. Další ropa. Té ropy je tady docela dost, jako jo. Nebudu se nějak jako, nebudu se tomu bránit, ropu mám rád. OK. Mě by zajímalo, jestli třeba, když zabijíte prasata krumpáčem, téhle verzi, jestli vám padá méně masa, protože jako zatím mi se to tak zdá, protože dobře dvě, ale doteďka mi s tím krumpáčem vypadly asi tři masa z těch prasat a předtím mi padalo z každého minimálně dvě, no dobře, asi ne. Asi se mi to jenom zdá, ale já rozbiju všechny prostě věci na to, abych tady zabil všechny ty prasata, protože já potřebuju to jídlo a hlavně se nechci nějak prostě štvát furt s tím a já nemám jídlo a takové věci prostě. Buďte na jezení, buďte šťastní. Ono se to tak trošku prolíná, ale to je jedno. Tak. Tak, rozbijeme vás krumpáč. Tak, ještě lopatu. Ale dobré, máme 21, já bych řekl, že to pro začátek stačí. A hlavně chci si aspoň trošku nechat lopatu. Nevím na co. Aspoň něčím můžu mlátit, nejenom rukou. Což radši si nechám lopatu třeba nějakého creepera nebo tak něco. OK, tohle to vypadá celkem jako bohatě, tahle ropa. Nebudu se bránit. Tady tohle tu určitě vytěžíme, tam je další a tam je další, takže jo jo, tady si poznačím waypoint, to bylo takhle, ne, ale tak to je jedno, můžeme si tady přidat, dáme to černý, protože víte co, černá ropa, ropa, tak na, nádhera, tak máme tady ropu, jako jsou tady tři, minimálně tři ložiska, což je hodně a to jedno je obrovský, takže jo, nádherný nález. Co tady máme dál? Tam je další ložisko ropy. Hele, tamhle nějaká ta studna, ale to je, myslím, že nic není. Takže to je úplně k ničemu. A dobrý, hej. Jestli zabiju o kaktus, jestli se zabiju o kaktus, tak to hodně, hodně špatné se mnou bude. A mistr Yoda se mnou nepobude. Jo, tady vůbec nic není. OK, hele, tady to vypadá. No, teď mě napadlo, co kdybych se zabydlil tady? Protože, jako... Je tady hodně místa, fakt jako hodně místa na stavění, samozřejmě muselo by se opravit tyhle ty propady písku, protože já to moc nemám rád, tyhle ty písečné vody a tohle, takže to by se zaházelo nějakým pískem, časem, teďko bych to dělat nemohl, protože nebudu těžit písek, naklonuju si ho přece. Takže jo, kdyby se tady zaházeli ty hromady písk, teda zaházeli ty díry pískem, tak by tady z toho mohlo být docela jakoby rovná poušť a dost velká základna. OK. Postavíme tady barák, tady u té, jak se to jmenuje, studánka, prostě budeme tomu říkat studánka. Chtěl bych jeden strom, vymyslel jsem plán. Já si totiž tady uložím všechny věci, zabiju se, dojdu si pro druhé věci a pak půjdu sem, protože asi to bude nejjednodušší, jakoby co udělat, protože bych to musel jít celé zpátky a mohl bych u toho ještě umřít, takže jo, prostě to udělám tadle. Takové trošku cheatování, ale je to Minecraft, lidi. Není to. Nevím, co jiného by to mohlo být. Já mám si krafták. A vlastně já budu se ještě čestku, že? To je taková věc, která se naše... Jako čestka je důležitá věc, když chcete si někde uložit věci. Akorát já se tady nechci moc zničit, takže já si chci vzít nějaké dveřeva, které nebudou poznat, že jsem je zničil. Že jsem třeba tady ty dvě. No. OK, čau kravičko, jak se máš? Dobrý? Dobrý. Ale víš co? Když už se jdu zabít, tak ještě tady vezmu nějaké kravičky sebou. A jdu zpátky k té kapličce, nebo... Já tomu pokaždé říkám jinak, ale... Prostě bude to náš domov od teďka. Ale bude to strašná zábava, protože v noci se tady bude spavnovat hodně, hodně monster. Takže
Přenesu si post... Už je to, ono začíná noc. No, naštěstí se teďko vlastně zabiju, takže než dojdu domů, tak bude noc, takže se tam rovnou vyspím. Takže jo, to bude super. Tak. Okej. Okay. Nebezpečný kaktusy. Kdybych se zabil teďko, tak to by byl největší fail, co jsem snad jako udělal. Tak, šup. A šup. A šup, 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 šup. Nice, to je všecko. Jdem se zabít. Kde je kaktus nějakej? A jo, pojď tady máme, takže bum. Ej, jsme doma, takže se rovnou vyspíme. Vezmeme věci a půjdeme, takže a jo, asi to zase hodím do timelapsu, protože takovej krátký, rychlej timelapsík nikomu nikdy neublížil. Jsme tady. Ej. Nádhera. Co znamená, že hnedka první, co udělám, je, že si dám vypálit tohle masíčko. Mám tady docela dost uhlí, takže bez problému. Plus tady uložím všechno další věci, bordel a hodím si tady další krafťák, protože prostě potřebuji dva krafťáky. Já chci vědět, jak se... Nemám tušení, jak se jmenuje. Počkej. Dva. Okidoki, takže hodím tady čestku, takhle čestku. Ale to mám zase větší. Tak, tady už máme 5 masa. Oh, nádhera. Ham, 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 ham. Teď nevím, jestli když si tady hodím postel a kliknu na ní, tak jestli se mi uloží ten spawn, ale radši to udělám, kdyby náhodou. A další věc je, že tady musím někde hodit hlínu. Doufám, že mi tady ty stromy vyrostou teďko. Si trošku nepamatuju, jak funguje vlastně růst stromů tady v této verzi. Nicméně jo, budu doufat, že to vyroste. Vlastně když já mám kosti, ne, tak tady to bylo, že jeden vlastně klik, tak je 100% že vám to vyroste, což znamená, že jo, můžu si je, myslím, že dát všechny. Mám 2, 3 kosti, no nevím, mám jich dost, bych řekl, 2, no dobře, dost jich není, nevadí. Šup, jo, nádhera, šup, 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 a dva mi budou muset vyrůst. Ok, jdeme osekat ještě. Tak, což znamená, že máme docela dobrou zásobu gumy, hehehe, a taky, že, jo, prostě máme dost dobrou zásobu gumy, která se vždycky hodí. Guma je hodně důležitá věc. Zase ty malinké stromy jsou úplně nejhorší, já nevím, jestli vůbec má nějaký... Má to vůbec ten? Má tenhle strom vůbec gumovej? Nemá. Úplně k ničemu. A tenhle? Má, má, vidím ho. A tenhle ten ne. Ne? Ne? Asi ne. Tenhle ten... Tady má. Tenhle ten určitě, no dovede. Počkáme až opadá listí a prohlídám to ještě jednou. Ten, co nemá žádný gumový plup, nebo jak se tomu říká, tak... O, tady ten má kolik, tyjo. Raz, dva, tři. Tenhle ten strom je hodně dobrý. Tak, a je poslední tady. Fuf, dobrý, takže máme tady nějaké stromy. A ještě co bych... Vážně musel vyrůst velký strom. A bez tak ani nemá dostatek... Stejně nemá tolik plebů, nebo jak se tomu říká. Tak, to bychom měli. Ukážím si nový nástroje, asi kamení ještě. Tak... No vlastně tady máme dřevo. Tak... Šup... Tak... Tak, máme základní nástroje. Mohl bych si už vykraftit železný, protože nějaký železo mám, ale ještě s tím počkám. Tak, ještě tam vypalím to druhý maso. Jdeme vzklidit naše doby. Tak,
tady, hej, proč je tak vysoko? Obloup. Tak, šup. Tady už nic není. Tady tady nic nemá? Ojojoj, takže jeden tady. Blup, blup. Tak, ohnívák, nebo jak jsem mu říkal. Už to sám nepamatuju, to jo. Tady. Taky nic není. Tady je blup. A tady je z druhé strany, že jo. Tady je blup. Tak, ok, takže tady nic není, takže tenhle pokácíme. Ať nás tady nemáte hnedka. Hoďme tady hnedka další. A tady ten. Že jo, protože tenhle strom má vysoko, takže tenhle strom nic. Jo, přesně tak. Hlavně nesmím pokácet stromáka a ohníváka. Ten jich má hodně. Dobrý. OK, no a jelikož už nějakou dobu natáčím a nevím, jak ten díl bude stříhanej, takže já to tady ukončím. Doufám, že se vám díl líbil. V offscreenu nejspíš co udělám, takže si tady udělám další důl, protože doly jsou potřeba a není to zase tak zábavné prostě jenom těžit, takže jo, možná udělám livestream nebo něco takového. Nicméně naženu si nějaký kobl nebo něco a příště už začneme zastavit nějak jako naši základnu a uvidíme, možná začneme s elektřinou. To je všecko, pokud se vám díl líbil, můžete hodit like, pokud byste chtěli další lidi, můžete hodit like, samozřejmě můžete sdílet, můžete napsat nějaký pořádný komentář, třeba první, a nebo se podívat na další videa. To je všecko, uvidíme se příště a čau.